Díkes lidi, vítejte u dalšího videa, my mini Marvex a dneska se společně podíváme na novou minihru, která byla přidána na serveru Qplay.cz a nese název Up Down, tamhle nahoře to vidíte. Tahle se ta nehrá je vlastně obdoba minihry Get Down s tím, že je tady ještě jedna fáze navíc a to je skákání nahoru. Jsou to vlastně čtyři fáze, skákání nahoru, skákání dolů, nakupování a PvP část. Já jsem to hrál jednou, takže nějakou extra speciální tajtíku na to ještě nemám, no cashpad doufejme, že se na to podaří. A snad budeme mít štěstí. Máme mimochodem jump boost 4 tady. A máme se vyskákat nahoru a cestou nahoru brát coiny. Tady žádný zrovna nevidím, ale tam vidím třeba coiny, tak se tím můžeme vyskákat. Tak, vezmu si ho jinak. Tady ta část, kdy se skáče nahoru, je strašně obtížná v tom, že je tady hodně velký fall damage. Nebo než by tady byl extra velký fall damage, ale jde tady o to, že ten fall damage prostě tady je. A když máte jump boost a spadnete z nějaký vejšky, tak to celkem bolí upřímně. Jo, ten diamant je pod blokem, ne, to je škody. To je škody, to je škody, no nevadí Marvek si pojď potrádíme. Minule jsem měl 2000 když jsem tu poprvé zkoušel. Takže zdraví, kolik se nám podaří teď? Oh shit, dobře. Tak, neumřeli jsme, paráda. To je, to je fajn věc, že jsme neumřeli, to mě docela těší. Tak, skočíme si sem. Tak, skočíme si pro tenhle coin. Tam je nějaký coin, ale na ten zatím dlabem. Vyskočím sem. Yes, dobrý. Jsem kam měl taky vyskočit, super. A tady? Ne, tam nedoskočím. Oh shit, oh počkej, počkej. to ty na místě, to mi zbytečně bere životy. Skočíme spíš sem. Tady vyskočíme nahoru. Ne, a ah, sakra, nevadí, nevadí. První smrt, nevadí, Márvex, mám 537 coinů, což je poměrně fajn. A můžeme tady pokračovat dál. Hm. Tak, opatrně, tak, abychom se už ne neubírali moc, protože se musíme žít, musíme žít Márve a musíme přežít hlavně. Tak, dobrý, tady si vezmu coin, super. Můžeme tady vyskočit, můžeme, ale bude to bolet, jo, přesně jak jsem říkal, bude to bolet, bohužel, Bolelo to. No, pe ubírá se tady poměrně málo coinů, takže když umřete, tak to není až zase tak hrozný, co jsem si tak všimnul. Takže se může umírat, je to v pohodě ale zase umírá se docela často. V tom, v tom, v tom up, nebo get up, já nevím, jenom up se jmenuje ta část, tak v ty up části, ty, když se skáče nahoru, tak se plně umírá mnohem víc než v ty down části, nebo já nevím. když jsem to hrál, tak jsem v down části nemůžel ani jednou. Tady je vyplý PvP, teda konkrétně, ale v té druhé části, v ty, ty down části, tato PvP plýt není. Takže tam už se lidi můžou rubat a to už je potom takový jako zajímavý, když mám youtuberský nick před sebou, tak je to hodně zajímavé. Jinak hrajeme na Marvexovi mi dneska, mimochodem, dneska na main accountu, protože jsem si říkal, že když to máme nehrát, tak ji pokříme tady, novým, tady svým účtem a zase jsem se hitl, ty úplně nepříjemně. Tak skočíme sem. Skočíme si pro tenhle coin, ten bych si rád totiž vzal. A jak jsou tady na tom lidi? Už má někdo, nemá nikdo tisícovku, OK, OK, OK. Zkusíme tady efekt, ke kterému nedoskočíme, super, takže minus další 15 coinů, to je úžasný. Jdeme tady, OK, typek to dokončil, finish the round, a nevím, jestli jste to. Jo, už se to soplo, super. Tak jo, když to někdo dokončí, jak se to sopne, když vyskáčí úplně nahoru, což je poměrně vejška a je to poměrně obtížný. Každopádně má tisíc kojinů, my tady ještě tisícovku nemáme. A to se snad brzy změní. A snad to bude brzo v pohodě, no. Tak, dostali jsme blindness, to mě taky těší. Dokážu se obskočit. Já mám ale, ježíš, já jsem zapomněl u blindness, když máte, tak je u toho zároveň i to, počkej, já se zabiju, asi. Jo, jo, jo. Tak, když máte blindness, tak je u toho zároveň i ten efekt, který se jmenuje. Který, počkej, bych mohl skočit sem, Sem. A tamhle nevyskočím. Hm. Tak nic, tak můj tajný, úžasný, smysluplný plán bez ze smyslu nevyšel. Kaspáni, skočíme si teda sem. A sem? Yes, super. Hezký Marve, hezký, hezký. A vzal bych tamhle ten coin, pokud se mi to podaří. Podařilo, super. A vzal bych tady tenhle, ale ten. Nevím, jestli se mi podaří. Yes, podařil. Uf, uh. Marve, jak si, ty jedeš. Ty jedeš, tak pojď, dal další coin Mimochodem není tady shop, kde by se mohlo nakupovat srdíčko navíc, což mě trošku mrzí, protože jsem to docela často využíval. Takže bohužel jsme bez srdíček navíc, což je obrovitánská škoda. A doskočím tam nějakým způsobem, mohl bych, že? Pojď, pojď. Yes, máme, máme diamant a vidím tady hned další. Tak musím si další, trochu mi to seká zase, jo. Ale to není Marvek, si to vezmu ničemu. To je v pohodě, my to zmákneme. Já věřím, že to zmákneš. Tak pojď sem. Tak tady opatrně. Ne, sechlo se mi to do pytle. si rychle čanky. Nebudem, nebudem, tady nervačit, je to zbytečné. Nebudem tady nervačit. A jdeme tady dál, jdeme tady dál. Huh. Tady se k tomu asi blbě budeme dostávat, veď, k tomhle coinu. Jako, asi na, asi není kašle na tenhle coin, není až tak důležitý pro nás. A zkusíme jít tady spíše dál, spíše semka. A vidím tamhle další coin. A tamhle vidím dva coiny. Mě jsou furt cekat, jo. Ach jo, budu muset začínat táčet get downy a up downy. <laughs> Jinak na natáčí s tím programem, protože mi to prostě seká a mě to strašně trigruje potom. Tak. Tak. A tak. Je yes, super. Kolik máme? Kolik máme coinů? 16 dobrý, teď nás někdo zabil, minus 13 v pohodě, pořád bychom měli mít kolem 16 set, což je pohoda. Tak tohle typka jsem nezabil. Nejde zabít. Ok, nevadí, nevadí, nevadí. Ještě byl v moc velké výšce. Kaž to ničemu nevadí, to je v pohodě Marvexe. Nějak bych si to nebal. Vidím tady další koiny, takže to je paráda. Skočíme zpátky sem a vezmeme si tamhle ty další, kteří jsou tady. A vezmeme si efekt k tomu. Absorption, super. Absorption 2 se nám šikne. A vidím tamhle dva kojiny vedle sebe. Ty bych, ty bych, si rád vzal s proměnutím. Ale nebo se tady můžu seknout oblok a blbě skočit a můžu umřít. To je taková druhá možnost na dnešek. Jako. Jsem právě přemýšlel, jestli se seknu nebo tam skočím. A nakonec jsem se radši seknul, tak jako pro jistotu, že jo. Víme, víme. Známe Marvexe. Tak, pojď, pojď. Marve, pojď. Marve, pojď. Pořád vás hrozně triguje, když o sobě mluvím třetí třetí osobě. protože mě to přijde takový jako fajn. Tak, ale bych si rád vzal tohle ten coin, ale nevím, jestli mě to. Dobrý, přežil jsem. Sice naknot, ale přežil, což je podstatné. Nikdo neřeší, jak moc jsem přežil, prostě jsem přežila, čau. A tady chci další coin, s tím, že chci jít tamhle ten. To já nevím, který bych mohl vzít. Asi vezmeme ten lask, Ne, Typek který to dokončil, ne? ne? Ne, to jsem docela. Dobrý, to jsem docela krát To je v pohodě. Coiny se nám šiknou, kolik to máme. 1800, to je super. Ty už má 2000, takže si bude docela zajímavý fight. Aspoň tu máme nějakou konkurenci dneska. A, ok, tady si zkusil bych ten efekt. Na druhou stranu zase to bude by docela bolelo, ta cesta pro ten efekt, takže nevím, jestli je to dobrý nápad. Zkusíme tenhle. Tak, Regeneration, je yes, práda, to se nám šikne. Zkučíme si sem, odsaď, yes, dobrý. A semka můžeme skočit, tady Regeneration jednička, to je docela slabý, jako. To chtěl aspoň dvojku Regeneration, nebo aspoň na delší dobu. Ale to nevadí, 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 nevadí. ničemu to nevadí. Jsem prostě rozmazlený z serverů. Pojď, tak. Hezký, hezký, hezký. A tamhle vidím pozadí pár coinů, ale zase jak máme malo životu, tak to není úplně bezpečný pro ně lítat. To není vůbec bezpečný tohle, co to ty kráso. Patrně. Oh shit, oh shit, oh shit, to je špatný. Tam bych rád skočil, ale máme malo životu. Máme už 2000 z toho což je samozřejmě super, ale já říkám, máme malo životu, takže musíme i teď hodně opatrně, hodně obestřetně a nesmíme se moc hitovat, což jsem se jako hitnul, ale to nevadí. To ničemu nevadí, Marve. Srdíčko a polo můžu tam skočit, v pohodě. Tak, dobrý. Vidím tamhle další. A zkusím efekt, uka? Okay. Resistent, ne! Týpek to dokončil, bohužel, bohužel, bohužel to dokončil. Cashman máme 2200 coinů, týpek má 2400, což bude hodně zajímavý fight. A jsem zdravý, jak se to vymrví, tyjo, tohle ta hra. Tak pan musíme bokem, protože nevím, proč, ale nefunguje tady klikání pořádně. A vezmeme si mečík, vezmeme si i luk, vezmeme si jeden chip. Vezmeme si... Můžeme si z dvakrát 30 levelů, proč ne? Why not? Tak mečík si dáme na jedničku, jak už jsme zvyklí ostatně. A Far Aspect 1, super. A potřebujeme k tomu sharpnessku, ale... Ty se ještě dostaneme určitě, doufám. Halo? Halo? What? Yes, Protection 4, dobrý. A... sharpness 4 tam není, Protection 3, nice. Furt tam není Sharpness 4. Začíná mě to tady trošku štvát. Tady, Protection 3, yes. A pojď. Ne. Furt tam není Sharpness 4, oh my fucking gosh. A na luku, co nám padne? Infinite 1, ok, to je fajn. A Power 4, to je jaký fajn. A tady už šar... Ok, já jsem už pnes lepší než nic. A potřebuji ještě na kalhoty něco. protože 4, je yes, paráda. Tak jsme ještě jednou, jestli nám to nepadne nahoru. Bane of Atropods, Unbreaking, Smite, mm -mm, to nechcem, to není co bych chtěl. Unbreaking, furt je tam Sharpness 3, ach jo, taková škoda Marvexy, taková škoda, taková promarněná promárně, šance získat nějakou dobrou věc. Tak, až look máme, což je super. A vezmeme si ještě jídlo, stačí nám pár jablíček, úplně extra moc jich nepotřebujeme, 12 bohatě stačí, vezmeme si Fire Resist, vezmeme si Speed 2 a vezmeme Instant Healy ne, co nám si k ničemu, ale můžeme si vzít ještě jednu Speed 2 a ještě jeden Fire Resist, ok, na to, že mám peníze, oh shit, jsem chudý člověk, kolik máme, 47, tak to si můžeme koupit ještě jednou jablíčka a můžeme si koupit něco normálního. ale normálně to asi nepotřebujeme, to nějak nevyužijem, předpokládám a uvidíme, jak se to dneska vymrví, to jo. Je tady typ, který měl více než my, co znamená, že by mohl mít lepší věce, takže jsem opravdu zjedav. Zda je bude mít lepší nebo ne. Kašmer bylo by fajn se na Sharpne 4 a Far jedničku, ale. Nebo Far 2, to bylo úplně nejúžasnější, ale bohužel jsme měli smůlu. A tady ten tak nefunguje na styl proklikávání, jak je na normálních getdownech, ale je tady jakoby. Je tady uh, z normálně jedna osmičky. Uh, s tím, že jako je to takový divný a moc, moc, moc dobrý to není podle mě, ale to nevadí. To ničemu nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Jdeme na to. Jdeme na to, Vezmu si asi fire resist, nebo ne, zatím si nebudeme brát fire resist, si ten speed, ten si můžeme vzít ze začátku A heleme se, ahoj kluku, ahoj, ahoj Pojď, tak dobrý, umřel, on měl jenom kompas, ok, tak to, to potom je, o, to je v pohodě v tom případě Jestli měl jenom kompas A ty umře, doufám, předpokládám Doufám, že chceš umřít, protože já, já, vím, že chceš A nikdo mi přišel vyžrat, ok, ahoj Dave, ahoj Vítej, vítej, um... vítej tady Při hře. tak pojď, umři, umře, umře. umřel. Umřel? Neumřel, on se portl někam, to to nějak jako existuje tady, taky portování, halo? Ok, no. Odportoval se pryč, budiš. Nebo umřel? Netrex. Bohy umřel, jasně. <laughs> bohy si šel zahrát, ale bohy. Tak pavrničku nepotřebujeme. Každopádně, jdeme tady dál. A. a tam je někdo. Tady se perou, tady se perou, typci. Tady se typci perou, jdem do nich. Jdem do nich, jdem do nich. O má torns na sobě. Počkej, tak ho budeme střílet aspoň, když už nic jinýho. Pojď, umři. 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 Musí být málo, to jo. Taková škoda, že jsme nezabili. Každopádně si ještě další Swiftness a jdeme na to, jdeme fightit. Už, už je nás tady jenom pět, což je poměrně málo. Tak jsem zvědavý, jak se to tady vymrví, ještě no. OK, typek umřel. Paráda. Super. co ty, typku, chceš umřít? Chceš umřít, týpku? Já vím, že chceš. Já vím, že to chceš. No pojď, no pojď, umři, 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 umři. Tak, dobrý, mrtvej, paráda. Super, super, super. A kolik nás ještě? Ještě jsme tři poslední, dobře. Tak já si vezmu tady kompas. A nasměruji si ho na dalšího hráče. A zkusíme, a tamhle stojí. No, Lucinko, ahoj, ahoj. Ahoj, Lucinko. Já mám speed, a nevím, jestli mě zvládneš, když mám ten speed, jako. A mám docela velký knobek, koukám. A to ničem nevadí, ten knobek. Nebo možná jsem těch knobek, jak se byl rozběhnutý, nebo něco, nevím, nechápu, nechápu stavě. Když po Lucinko, pojď umře. Umře, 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 umře. Lucinka, jak je tady staklá. Budeš žrát jablíčka, no? Už jsme jenom dva. A ona tady jen papa jablíčka, to jo. Teď jsou to docela jako. Jako ne, žena. Tak pojď, Lucinko, pojď, pojď. Ty, který měl víc kojnu, než myš, umřel. nevím, jestli měl jako nějaký dobrý věci, nebo ne. Když umřel. No pojď, Lucinko, no pojď, no pojď, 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 pojď. Umřeš, umřeš, ti říkám dneska, umřeš. Umřeš, možná umřu já, když tak o tom přemýšlím teď. Jsem velký zlatý ablíčko. A pojď, Lucinko, umřeš. Tedy já doufám, že umřeš. Ne neříkám, že umřeš, to pro, ale doufám, že umřeš. Jako ne nikdy bych nepřál ničí smrt, ale doufám, že ty umřeš. A možná umřu já, když tak o tom teď přemýšlím, že tak na to koukám. Teď tyhle stavy nejsou vůbec nejsou dobrý pro mě, vůbec příjemný. Pojď, pojď, umřu, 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 umře, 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 umřel jsem já. A můj bože, nevím, kolik jich bylo, což mě trošku mrzí. Každopádně druhé místo docela fajn. A zkusíme si teda zarát ještě jednu hru. Jinak, co mě celkem mrzí, uh, tak je ten fakt, že tady nefunguje ten top kills, protože těch top zabijáků, tyjo, rád bych se tam dostal, rád bych to nějak challengeoval, no cash dáme si tedy ještě jednu hru a vrátím se za vámi po mírném střihu. OK, další den nám začíná za 20 tedy tady opět ta Lucinka, takže jsem zdravý, jak se nám to vydaří. Musíme to dneska trošku více potrahardit. Ta předchozí hra byla spíš taková ukázková, byli jsme druzí, což je podle mě celkem fajn, porazila nás právě ta Lucinka. A doufám tedy, že se nám to tentokrát povede ještě o něco lépe. A snad se nám to podaří i vyhrát třeba, protože to by bylo úplně úžasné. Uh, Cashplay na to, že na, za, na, za, svůj nek, tak je to celkem fajn, mi přijde, že mě tady moc lidi jakoby učilovně neschazují, že jsem si vás víc už uh, z get downu, což je super, za co jsem rád samozřejmě. A pojď Marve, pojď tady nahoru, vyskočím tady, je yes, super, tak a tady, ne, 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 dobře, tak teď jsme se dosáhli nusně hitle, ale to nevadí tolik, to v pohodě, tak tady nevyskočím, jasně, jasně, v pohodě, tady, jasně, yes, dobrý, tak, dobrý, tak, dobrý, <laughs> dobrý Marve, pojď, ne, tady je zase ty pod blokem, ach jo. Jsme mohli získat coin a ono nic, a ono nic, prej. Tak, ale tady je diamant, ten chci, ten určitě chci. Tady si klidně klesnu kvůli diamantu, a tady je další. Uh, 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 uh. Další diamant by se nám hodil, to, to, to je ten nebezpečný tady skákat, se tady je vystrašen. Pojď. Je yes, druhý diamant, tak jo, to je super. Je tady spousta coinů, ale abych chtěl pomalu jakoby se dostat nahoru. Tak snad se nám to podaří. A snad se nám to tady vydaří. Podaří a vydaří. Tak, pojď. Yes, pojď tady. Dobrý, dobrý, dobrý. Tady se seknem. Yes. Pohoda, pohoda. Tady vyskočím. Super, super, super. Zatím se mi to daří dle mých představ. Pojď, tady další diamantík. Uh, uh, klid, klid, klid. Marvel, zase bych se tady nerozvášňoval tolik. ještě tolik neovládáš ty jumpy nahoru, na to, aby se tady mohl tolik rozvášnit. Pojď. A tady. Je yes, zase pod blokem. Uh. A to, to by, se mělo nějak to fixnout, aby se nespavnovaly tolik ty koiny pod těma blokama, protože to mě hrozně mrzí. Že já potom mám méně koinů, jenom kvůli tomu, že vždycky odhodlaně jdu za nějakým koinem a nevšimnu si, že je pod, ně, pod něčím jiným. Každopádně, že bychom to vyhráli? Že by? Tam ještě diamant. Tam je diamant, ten bych chtěl, ale nevím, jestli si k němu zvládnu dostat. Jako. Možná jo, zkusíme to minimálně. Můžeme to zkusit, uvidíme. Ještě jsem to nevyhrál. Dobrý, dobrý. Musel být na, na těch vrchních blocích já máme diamant, už můžeme dokončit. Ale já, by, já, to musím dokončit tím, že ho skáču doprostřed. OK, tak to je super. Tak to si dáme ještě trošku tady jumpu pro další diamantík. Ten si klidně vezmu ještě. A můžeme můžem to dokončit. Můžeme to dokončit. Máme krásných 12 coinů, to se mi líbí. To je podle mě dobré. A můžeme dokončit tady první up, up, uh, get up nebo up, up část. <laughs> tak, až mi podařilo se nám to tady. Máme 15 coinů, což je poměrně hodně. A doufám, že se nám to bude dařit i dál, i nadále. To, to fakt doufám. Tak cashpay je tady tedy čas, uh, ta downová, tak uvidíme, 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 jak se nám tady zadaří, ale vypadá to zřejmě za nadějně s námi, tak snad se nám podaří zase dosáhnout přes 2000, co se nám myslím podařilo i, ne, minulé jsme neměli přes 2000, že ne, v ty minulý hře teďkom dneska, myslím si, že ne, myslím si, že jsme neměli, cashpay tady je snažší se sbírat 2000 coinů, než na getdownech na tom rrr, německým rakouským serveru, v Bůh ví jakým, a... Tady je spousta coinů. Já bych si rád všechny vzal, ale všechny určitě vzít nepůjdou. Třeba bych vzal ten. O, ten zrovna můžu vzít, ne? Takhle a takhle. Yes, tady jsou další dva. Super. A Ježíš, Mariano, to je krása tady. To je nádhera. No jo, bohužel, jsme tady stekli trošku. Máme 2300 coinů, což je super na to, že. Na to, že to. Na to, že. Je teďkom jenom začátek toho. To. Downu. Yes, dobrý. Uf, jsem se zděsil, že to nejde podařilo se, takže je to v pohodě. A vypadá to s námi Marve velice nadějně. Velice, velice. Velice, velice. Dobrý, tak pojď. Dobrý, dobrý, dobrý. Tamhle vidím dva coiny, ty nevím, jestli se k ním dostaneme, ale můžeme to minimálně zkusit určitě. Když to nebude asi až taková sedno. tak na to kašlem. A skočím si spíš sem. Sem a pro tenhle coin. Můžu tam z... Jo, dobrý, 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 Marve. tudy, tudy, tudy. A tady diamantík. ten bych rád chtěl. Ale nebude to až taková strana získat. Je blbý, že tady nevidíte, jako vy, jak jsou hluboko ti lidi. Že nevíte, kdy to kdo dokončí, což mě trošku mrzí, což by se mohlo přidat. Mimochodem, jestli někdo kouká zvedení, tak to přidejte určitě, protože by to bylo super. By se mi líbilo, protože bych sledoval, jak mě mizí výhra před očima. A jako kojne tady to je fakt požehnaně teďkom. Fakt máme štěstí teďkom na ty coiny, je tady fakt mega hodně. Tak. Ha. Huh. Ha. Huh. Yes, dobrý. Tak, jako, až se mi zdá, že se některé ty coiny nedají využít, že fakt jako, když jich máte milion, tak se, nedá, tak se nedají využít pořádně, máme tři tisíce, jo. Ou, oh, uh, uh. se rozjetej teďkom. Oušet. oh shit, oh pojď. Tak, dobroš. tak jo, asi to dokončíme, proč ne? Někdo mi právě spamuje, to když paní vaň, máme 3670 coinů, což je poměrně fajn. A myslím si, že to PvPčko by mohlo jít docela v pohodě. A mohli bychom to zvládnout. Aldix má poměrně dost kuny, tak se zjedevím, jak se na to podaří proti němu. Šim, jak říkám, kunů mám poměrně dost, tak snad to půjde, snad to vyjde. Vezmu si dvakrát 30 to je pohodě, klidně si to vezme. Tak, my si dáme na jedničku, jako vždycky, jak jsme už zvyklí. A šarpne 4, no jo, ještě by to chtělo potom ten, uh, potom ten fire, jestli tady bude, uvidíme, budem doufat, budem prosit. Fire aspect 2, yes, yes, super, tak, podařeno, super, tady nevím, proč tady týpek u mě skáče, úplně mi to triggeruje jak svině. Ale to nevadí, nebudeme to tolik hrotit. Nevím, proč tady mám dva luky najednou. A pojď, nebudeme to. Jo, počkej, to vlastně tak nefunguje. Tak, počkej, tady to je. Je to enchantly, dobrý. Trochu jsem teďkom zmaten. Hodíme tady Protection 2. Nic jiného, dobře. Tak, tady potřebujeme Infinite určitě. Power 3, OK, můžem. Proč ne? Na začátek je to celkem fajn a tady. Fajn, ne? Ne, Fire Protection nechci další. Wait, punch jedna. Infinite, super, máme to Infinite, to je, to je paráda. To se nám šikná tady, Protection 3, yes. Dobrý, aspoň něco, lepší než nic určitě. Depth Traders taky můžeme vzít, když už jsme tady. Tak, to si nasázíme. A myslím si, že věci máme celkem fajn teď, Lepší než předtím. Máme ještě 50 sekund, co znamená, že ještě můžeme donakupat různý, různý blbůzky, který by se nám hodil. Máme ještě 2000 coinů, takže vezmeme 10 zlatých jablek. Vezmeme se Instant Healy dvakrát. Speed dvojku dvakrát, Fire Resist dvakrát. A furt bylo přes 1000 coinů. Oh shit, jsou tady v jídlo, level, A oh, asi, asi to skončíme u jídla no, nedá se to dělat To jsem si 25 zlatých jablek. A furt nám zbylo přes 1000 coinů. oh my fucking ash. No jak tady poberem tohle A tohle A máme plný inventář uh, tady různých věcí, no nevadí Nevadí, nevadí, Marvek si pouštny healing, ten si dám tady Tady si dám fire resisty A tady si dáme speedy, to se nám bude hodit Tak Tak a tak, je yes, super. Tak jo, tak je to vypadá docela dobře, tak je to celkem fajn podle mě. Pěkně dostřízený inventář máme teď komst. A snad bychom to mohli zmáknout, to doufám. Tak dáme si rovnou Fire resisteren. Alo, alo jako fakt tu máme. Ahoj, květáku, ahoj, vítej, vítej, vítej u nás tady. Vítej v hůru, bráško. Já jsem byl Fire za furt hořím, to je strašně divný. Jo, tak ty jdeš jaký do mě, jo? Tak jo, tak všichni pojďte do mě. Tak tři jdou do mě, ale no tak, kuci. Vůbec jsem tady běžně do mě, což je paráda. Hodíme si instant healer. Ježíš, úplně je zbytečný pro nás. A tady Lucinka, ahoj Lucinko, to bych chtěl zabít, protože si mě minulý zabila ty, tak já se chci pomstit. Revenge. Nahodit. Chápeš. Snad na ně chápeš, holka. Holka modrouka. Já furt nevím, proč hořím, to. Já, já, mám ten Death Strider, dobrý? Pojď mrtvý. A chtěl si dát, když si týmujou. To je pěkně hnusný od vás. Tak za to vás budu lukovat tímhle způsobem. Za to, že týmujete spolu. To je srabácký jak prasa. Tak čau, typku. Mám tě? I get it? Ne, on, on ho zabil, okay. ale proč ty milujete spolu vysrabe? Ty pěkně hnusný, nevadí, tak vás zabiju oba, nedá se nic dělat, no. Co, co, mám dělat jinýho, no? pro mě tebe, a pak toho týho, přiřád přiřátého kamaráda, co furt týmuje. Jako nevím, nevím jako co si tím chcou dokázat, ještě nás hodně, a tak jako týmujou. Je to pěkně hnusný. Tak, bohužel to musíme, musíme zvládnout proti týmu. Jo, a najednou už netýmuje, ne? Najednou jde do něj, jasně, jasně pohodě, tak já jdu zabít tebe teda v tom případě. Když už netýmuješ s ním, když, když jsi takhle selhal v kamarádství s ním. Tak já se dám taky. Že jsme u toho, ty umřeš, doufám, že umřeš. Musíme to uhrát nějak s těma jablkama, tyjo, to mi nějak nejde. To se prostě strašně zdlouhaví, když je tady milion jablek. Já bych dal buď za sto, za 100 coinů, anebo bych tady přidal to přidávání srdíček, protože to bylo úplně nejlepší. Já hořím, jak je to možný, když jsem měl a fire a resist. Fuck. On ho zabil? Nezabil, ještě ne. Já ho zabiju. Tohle týpka, on nemám rád. Protože týmoval. Ty jsi jaký bojovat, tak pojď. To jsem plavit trochu pomalej než my, což je super. Pro nás samozřejmě. No pojď, laloku, pojď. Doufám, že umřeš. Protože proč ne, že jo? Tak, dej si klidně zlatý jablko, i dvě si dej. Hele, počkej, já chci zvedit tohle. Tohle bez, bez armoru, ale dobrý, tak už můžu. Ahoj. Ahoj. Ne, dobrý, tím si Už to vypadalo, že se s ním bude týmovat, ale ten tak, dem, dem, dem. to nevadí. Tak, jdem, jdem. Když to taky vypadá, tak je to v čilu. Když to taky vypadá, tak je to úplně v pohodě. Ty umřel, super. Tak už jsme jenom tři, ne, jsme ještě čtyři, dobře. Já chci Aldix se zabít, to mě fakt pije krev, Umři, Já se už potápím, to jsem si všiml, jak mám ten, ten enchant, ten, ten jak se rychleji chodí pod vodou, tak se hůř potápím, jsem si všiml jako mimochodem, jen tak pro informace. Tak, já tady hitu úplně furt všechny a nedá si mi někoho zabít, jo. No pojď, typku, pojď. Odletělo docela jako slušně teďko. A to nevadí. Někdo po nás střílí lukem, to potom sejmeme, to je, irrelevantní teďko pro nás. A dostali jsme dobrý komba teďko. Dostali jsme dobrý komba. Něco zkoušíš na mě. Dobrý, máme jeden kill. To Aldix Aldi se chci zabít. Vůbec nejde přes to vlak, tohle chci zabít prostě. Klidně budu vypadat, že ty s tím druhým ale tebe chci prostě zabít. Ty seš pro mě mrtvej už teďkom. Tak, tak do mě střílej, květák. Jo, to jsou ti, co jsou spolu, ale. Dobrý, tak klidně střílám, on spíte v pohodě. Nějak mě to netrápí, šéfe. Jde že jsi špatný na PvP, ješko, že musíš střílet z luku jenom. Já mám ten luk právě proti lidem, jako seš ty, anebo proti lidem, co budou uplavávat, víš? Jo, tak co tady zkoušíš, typku, vůbec nechápu. Pojď, pojď, pa, pojď. On celkem rychlý plavání, takže jako... Toho se neskoušej vůbec. On už asi nemá zlatý jablka, protože už nežera. Což je dobrý pro nás. Protože my ještě máme zlatý... Máš zlatý jablka, škoda. Dáme si taky. a já můžu ulukovat, když tak hraje. To je co, kámo, to čumíš. No pojď, no pojď, no pojď. Už jsme jeden ve jeden? Jo, dobrý, ok, tak jo, tak to je v pohodě. Tak už, už vypadá, že by mohl umřít. O, trochu laguje týpek, což je samozřejmě možná i dobře pro... No, tak ne, teď mám nám mega z lagu. Tak to si nepobral teď úplně. A vidíš, no. Jsem taky zlatý jablko, když ty, tak i já. Co? Pojď, pojď do mě, pojď do mě, týpku, pojď. Pojď, pojď se prát. No pojď, klučinou. Stavaš na zadek, víš? Já nevím, kolik by mít zlatých jablek, protože my jich moc nemáme. To si vyhodíme tohle taky, tohle taky. A dáme si tady fire a resist, a dáme si tady tu zpítku ještě. Tak, já jsem naplnil vodou, lol. A jdem na něj. Nemám boty, to je blbý. To je smutný, kamaráde, já tě chci zabít. A ještě ti zničím všechno ostatní. Vůbec nevadí, že máš boty, aspoň budeš hitovanější teďkom. A umřeš dřív. Doufám. A teď boty. Jo, dobrý, vyhráli jsme. Yes, 7 kg. Podařilo se nám teda dneska zdolat druhé a první místo, což bylo po, po, poměrně fajn. Ten typek trošku týmoval, mi přišlo, ale, ale dobré, nebudu to řeči, se dobrý fight, poslední. Dobrý finálový fight, líbilo se mi to. Každopádně doufám, že se dnešní epizoda z Updownu líbila. Pokud ráno určitě nezapomeňte zanechat like, protože bych chtěl Updowny natážet častěji. A chtěl bych asi upřednostnit trochu před gedownama, že dávali dva updowny, jedny gedowny. Protože mě to osobně baví trošku víc než gedowny, protože jsem gedowny už takový zažitý, není tam nic extra nového, teď tam byl ten update, ale furt to není jako nic extra nového. Tady máme ten up, up, updown, jako by ten up to up čas, myslím. A to je celkem fajn, právě protože je to úplně něco novýho. nebo ne úplně nového, ale je to, je to prostě změna. Což je podstatný a strašně moc se mi to líbí. Dejte mi vědět do komentářů, že se vám tato nehráli, Pokud už nezapomeňte se nechat like, odběr na mý kanál, pokud nemáte. A tak jo, mějte se krásně a ahoj!